Modní policie. Takže, Elišky Porty, hodnotíme za 0 bodů. Kalhoty, no, celkem dobrý střih. Munda, obyčejná. A vlasy. Já jsem se dneska nečistila. Měla byste se paní Elišky. A teď modní policie, Vítka Kaloška. Takže, boty, no. Výborné, Converse. OK, prosím vás, můžete si stopnout k autu, kterým jste přijeli. Moc dobrý střih. Jo, něj stojí. Těž postradatelný. Detail. A menší detail. A detail. No tak to nebyl detail zrovna moc pěkný. Děkuji. Přehrál jsem vám kameru. No. Myslím, že i kamera se lekla. Až měkla. Ale hezky, že jo? Příjemně teplo. Pozor, kamera obskura. Já strašně rád parkuju přes ruku. No, teď jste měli začít tancovat. No jo, ale tak když tady asi není hudba, že jo, v tom autě byla hudba. No jo, ty prostě před tou kamerou chceš být. Přesně tak. Mám příležitost být před kamerou. Přesně tak, tam budu pořád, ne? A ještě jednou! To si píše, to půjde do sestřihu. No, to už jsem si uvědomil. Proč je tady teplo? Vej, tady je teplejš než dole. No. Je to horký. Tak toho moc nenatočím. Zamlžila se mi čočka. Dobrý, jo. Tuho, jsem magor. Tam je to zavřený.